učiním tedy teď. Jistě jste nám odpustili nějakou malou chybičku. A teď bych vás poprosila, nám tedy taky Ježíšek dal nějakou tu koledu tady. Kdybyste s dětmi si rozbalili tady jakoukoliv stavebnici a chvilku si s námi pohráli. Jinak můžou všechny děti ochutnat cukroví, já jim naliju čaj a maminkám taky můžeme nalít čaj a